Mým prvním Informace. hostem, ano, GDPR, hele. Mým prvním hostem v roce 2023 je můj kamarád Ondra Horák, a nebo taky Jonatán Jan, a nebo taky Jitka Halíčová. Ano, záleží, kde jsem připojen. Čau. Přesně tak. Ondro, ahoj, jak se ti daří první 4 dny v novém roce? Já myslím, že dobře. Dobře. Řeším jenom samé důležité věci, jako světé brzdové A mně zase nefunguje kotouče turbo, tak mě čeká a tak. odpoledne telefonát do autoservisu, takže koukám, že máme podobné problémy v roce No. 2023. Ale když mají problémy jenom naše auto, tak je to ještě docela fajn. Přesně Andro, rok 2022 byl pro spoustu svatebních fotografů šílený a byl jako abnormálně plný práce. Byl ten tvůj rok stejný? víš co, jako byl plnější než ten předešlý, ale já jsem udělal takovou chytrou věc, že jsem jako docela zdražil před tím rokem. Takže vlastně byl hodně nadprůměrný, ale nebylo to tak hrozné. Já jsem fotil asi 30 svateb, což je Kolik? jako hodně, 30. ale já myslím, že to se dá. Mě úplně Znám fascinuje. lidi, co fotí 50, jo, takže No prostě. právě, mě jako na vás chlapech vlastně jako překvapuje, kolik toho jako dáváte, protože já mám 20 většinou a když je to přes 20, tak už mám pocit, že umírám. Já jako taky mývám 20, jo, ale vlastně mě ty svatby baví a mě to je nabíjí. Pro mě je pak horší prostě jako se probrat tou miliardou těch fotek. Takže to totiž pak musím sedět na jednom místě a to jako úplně nedávám. No to si myslím s tvojí energií, že to úplně nedáváš. A už jsi taky přešel na vlnu Imagine AI? Ale nepřešel, ale je to, bych řekl, tak jak s většinou věcí u mě. Já prostě jsem na to chtěl přijít už minulý rok. A furt jsem, jako nemám těch 5 000 upravených fotek, abych jako naučil tu umělou inteligenci, jak to upravovat, ale je to prostě teďka další věc, kterou dělám před sezónou. A myslím Miluju si, to. že to je fajn, protože to jako zachrání hrozně moc času. I když jako třeba já ten edit umím docela rychle, jo, že edit jsem schopný udělat za půl dne i s tím, že tam je třeba 100 fotek, s kterým asi hraju. A dodávám kolem 650 fotek, jo, za svatbu. Takže tam se to násobí a tam bych byl hrozně rád, kdybych prostě ušetřil jako třeba 5 hodin času. Ale já jsem taky docela rychlá s editem, ale mě to úplně jako nadchlo, to, že to máš fakt jako, ono ti to během půl hodiny vyplivne přesně těch 500-600 nabarvených fotek a tebe trvá třeba, nevím, hoďku až dvě, než se tím projdeš, jestli to prostě nabarvilo dobře. A fascinuje mě na tom, jak je to prostě, jako dělá to něco líp než já, víš, protože tam není ten faktor toho unavení. A třeba Tam ta Indra, konzistence je jako jo, tak nemožná vlastně. jo, ale myslím si, že to je vhodný pro lidi, kteří mají jako konzistentní edit, jo? Že to není pro takový ty lidi, co to hodně prostě střídají, protože pak je to zmatený. No to nic, to jenom jestli jsi... Jo, ale jakoby tohle je docela důležitá poznámka, protože já jsem s tím bojoval, já vlastně nemám jakoby vyhraněné portfolio na ty svatby, tak jsem fotil třeba svatbu, kde bylo 300 lidí, jako velká fancy, a pak fotím svatbu, kde je 10 lidí. A takhle to mám celý rok, že se mi to jako opravdu střídá, jo? Že jedu ze zámku do lesa a tak. A jako baví mě to na tom, ale pak přesně jsem jako možná proto oddaloval ten Imagine, protože i když mám jakoby svůj preset nebo nějaký svůj základní look, tak každá ta svatba pak jako ji finalizuje nějak jinak, jo? Podle Hele, toho, jak ale já to mám jsem taky to tak, tam já jsem cítil. tam naházela jakoby víc těch věcí, co používám a ono si to z toho udělá takovou jako fúzi. Je to prostě, nechápu, nechápu a úplně mě to fascinuje, jakože úplně se těším na to, co další sezony, víš, jako co lidi vymyslejí. Vždycky Kuba z Deep Production říká, vy za chvíli na ty svatby ani nebudete chodit, protože prostě to všechno dělá za vás, Jste prostě. hologram. Přesně. Myslím si, že Jitka, tvoje partnerka, která dělá videa, by mohla souhlasit, že jako na ty fotky je těch feature prostě mnohem víc a to video se musí prostě vysedět. No nic, ale pojďme si říct, Andro, jak jsi se dostal teda k focení obecně?
Dlouhý příběh nebo krátký? No, máme všechny čas světa, ale... A když jsem, dejme tomu kolem jako nějakých 14, začal dělat freeskiing a takové věci, tak když jsme někam jezdili třeba skákat z útesu, tak většinou jako bylo potřeba to vyfotit, aby nám někdo uvěřil. A mně to šlo nějak nejlíp, takže už potom jsem zůstal s tím foťákem. A když jsem si říkal, že bych si měl vydělat prostě na ty věci, abych si mohl koupit nový objektiv a tak, že jsem začal fotit tabla a prostě přes ty tabla potom jsem fotil jako všechny akce, když jsme byli na výšce někde. Tak nevím, no, to jako přes tohle prostě postupně, že ti kamarádi ti začnou říkat, hele, já mám svatbu teďka a prostě nemáme fotografa. No, já úplně jako nevím, jestli to je to, co bych třeba chtěl dělat. A pak vlastně jako jednou jsem kývil a byla to strašná party a bylo to jako ten den předtím byl hrozně dojemný a všichni se měli rádi. Tak vlastně mi přišlo, že to dává smysl úplně do focení. Že i potom, když jsem viděl, jak reagovali na ty fotky, sice to bylo jako za nula nic peněz nebo tak, ale ten jakoby emocionální návratnost byla úplně jako... A to si myslím, že mě jako k tomu dostalo. No. Pak jsem řekl, končím se studiem, jdu do Prahy, budu fotograf. A naši řekli, jo, jo, jasně. Běž, běž. A ty jsi studoval co? Kam jsi šel? A já jsem byl v Olomouci, abych byl daleko od kamarádů a nekavil s nima, což se teda ukázalo jako rozšíření sociálního kruhu. Takže jsem já byl jsem si studoval. Mnohem víc kamarádů, jako mnohem víc v městech. Nevím, jestli bych to měla říct, jo, ale já myslím, že ty na Kalení nepotřebuješ kamarády. Já to zvládnu sám, že? Právě. Jako myslím si, že za poslední 2 roky jsem s tebou prožila asi 3 party a ty nikoho nepotřebuješ. Takže tě nic nespasí před party. Asi ne. Ale byl jsem prostě na angličtině na fieldě, že jo, britská, americká literatura a pak jsem měl jakoby na fakultě tělesné kultury a nějaký, já nevím, asi jako tělocvik bych to specifikoval. My jsme tam měli všechno víceméně a podle toho, kam se člověk jakoby směřoval těma výběrem předmětů, tak podle toho pak mohl skládat zkoušky a různé certifikace. Takže bys byl učitel. Ne, já jsem šel, abych byl fotograf. Já jsem se na to vypadal. Jako jo, ale kdybyste dokončil, tak by si byl pan učící. Jo, já přesně tak. A vlastně jako mě to docela baví. Jo. Já nevím proč, ale jako rodiče jsou učitelé. Já jsem vlastně odmala jezdil i s tátou na hory a dělal potom, jak jsem byl starší, jsem dělal instruktora a takhle. Vlastně 9. výjíždím nahoře dělat zase instruktora malým dětem, takže máme to v rodině asi. No. A třeba ještě budeš něco učit. Hele, teďko my spolu máme svých 10 minut slávy na Way Up North v Praze. Jo. Se připravuješ? Ondro, jestli se budeš připravovat na Way Up North, jako poctivě od ledna. Na rozdíl od loňského Origins, tak se normálně urazím. Já jsem zrovna chtěl říct, že se nepřipravuju, ale že mám vlastně, mi utkvěla v hlavě ta historka, kterou říkal Kou, jak šel se strýcem usadit tu chatu, tak si myslím, že to pojmu tady v tomhle stylu. No. Jasně. Že to nebude úplně jako přesně o focení, ale spíš o té filozofii, jak jakoby nezůstat na jednom místě. Já taky nemám focení. Taky to mám jinak. A měla bych se dát dokupy. Neopisuj. Ale musím si to dát dokupy, protože já mám pocit, že mi za chvíli dojde mozková kapacita. A ještě se mi narodí dítě, tak si myslím, že už jít se jako nezvládnu. Takže jsem si dala jako deadline, že do ledna si to musím aspoň nějak jako dát prostě dokupy, protože no, to bude challenge. Je pravda, že pak se jako to změní na vír a už neuděláš vůbec nic. No právě, jako, takže budu ráda, když přežiju svých 10 minut. No nic, zeleď, takže jsi začal fotit svatby a to bylo třeba jak dlouhou dobu naspátek?
Ale já si to vlastně jako vůbec nepamatuju. Já si myslím, že to bylo tak třeba 17, první, nebo 16. Asi, asi. A kdy jsi dospěl k Jonatánu Janovi? A co to A, vlastně, kdo to no, je když ten jsem... kluk druhej? ale když jsem došel do Prahy, jo, protože jsem zjistil, že Ondřej Horáku je strašně moc, kdybych se mohl jmenovat třeba Honza Novák zrovna. Máme dokonce vlastní facebookovou skupinu na... Takže hlavně jsem si vyjel na Google, jsem se díval a tam byl prostě Ondřej Horák, nějaký novinář, který docela publikoval v té době a říkám, že to asi nebyl úplně nejlepší. Tehdy jsem ještě řešil SEO. A tak jsem se snažil jako vymyslet něco, co by fungovalo, co by se mi líbilo. Vlastně jako by to nebyl klasický brand, kdy je něco jako fotografie nebo weddings nebo takhle. A pak jsem si vzpomněl, my jsme s kamarádem už od základky, vždycky, když jsme si z někoho dělali srandu, nebo jsme šli balit holky, tak jsme si dělali různé jména. Prostě třeba jako Hugo, Xaver a jo, takové jako prostě tehdy úplně mimo, teďka se dneska vrací do, normální. se vrací do módy, ale prostě já jsem občas byl Jonatán a říkal jsem si, to je vlastně jako, se mi to líbí, to jméno hrozně. Tak jsem si ho dal a potom v rodině jsou všichni Jana. Vlastně se hraje Jana, poté Máti Jana, tak jsem si říkal, že jako se to k tomu je hodí, že se to tak jako vlastně i rýmuje, tak jsem prostě dal dohromady. Znělo mi to tak jako hezky romanticky, že je to prostě takový fabrika. Jak ti říkají klienti? A víš co, tak na půl. Hodně jich jako používá Jonatána, v mailech oslovení často i Honzo. Což je, jako vlastně by mě nenapadlo, jak je to druhé, ale jo, hodně mi píšou jako Honzo. A já se pak podepisuju Jonatán, takže oni to zjistí. A vlastně jako je to popsané trochu až v ceníku a když si dáváme schůzku, tak jim to řeknu. A vlastně, když vystavuju faktury, tak tam taky vidí, že, jako, že jim to vystaví úplně někdo jiný. Ale mě to vlastně ale... taky baví, jako tady na to schování se za to jiný jméno, protože spousta lidí si opravdu myslí, že se jmenují Kýry a hlavně jako ty cizinci si to myslí. A taky mi občas jako říkají Kýryjo, anebo český lidi mě poptávají anglicky, protože si myslí, že vůbec nejsem těžká. Jo, já mám vlastně taky angličtinu, takže docela mi píšou jako anglicky, no. Heleď, a když jsme u toho tvýho pseudonymu a u toho, jak vlastně působíš, nebo tvoje fotky jsou, takže ty jsi fakt normálně Jekyll a Hyde a ty to máš na těch webovkách jako napsaný, protože ty jsi jako v osobním životě prostě strašná střela prostě. A ty tvoje fotky jsou prostě poetický, ten celý brand je takovej jako jemnej. Jak je to možný? Jak je možný, že jeden takovejhle šílenec kluk? Ale já nevím, ale já si myslím, že se to musí balancovat, protože já jsem měl vždycky v sobě jako tady ten nějaký romantismus a vlastně i proto jsem šel na tu výšku, protože já jsem strašně moc četl, jsem byl mladší. A, už nečteš. No teď to moc nezvládám. Teď čtu tak jako knížky o paraglidu, což je moje nová vášeň. Ale hodně prostě mě bavily tady ty jako starší věci literatury a potom teda i drsnější, jako třeba Emil Zola. Ale myslím si, že to je prostě jako vyrovnání, víš, že nemám, když mám něčeho přebytek jako v tom osobním životě, tak vlastně jako ten balans tam musí být. Ale i v těch fotkách, že jo, já prostě hrozně často dělám party fotky a potom tam jako ta galerie tak krásně jako plyne, jo, prostě takového toho seznamování a ti lidi, jak se tam usmívají a jsou takový jako trošku nervózní s tím drinkem a potom vlastně najednou jako vezmu ten pár pryč, že jo, a oni se uvolní a nechám je být jenom samotné, abych jako nějak cítil tu jejich energii a potom
to přijde do toho uvolněného odpoledne a party, kde najednou jako prostě ze sebe trhají ty košile a užívají si to, tak to prostě jako mě to hrozně baví celý ten proces. Já si nedokážu představit, že by to jako nebylo kompletní, že by to prostě byla jako hrozně oficiální svatba třeba, že by to bylo jako, jako naškrobené a podle nějakého dekora. Takže vlastně by tam jako chyběl ten život. Že ten život je takový, že tam musí být všechno. Něčeho se nikdy vlastně nenapadlo, to, co si teď on řekl, že vlastně ono to tak plyne, jak ten život, ta svatba. Že vlastně na začátku je to takový oťukávání, ještě obzvlášť se ty dvě rodiny neznají. A potom na konci je to prostě živelná oslava, no. Třeba? Většinou. Většinou, jasně, tak jako jsou i svatby bez party, ale ty asi si ti na to ty lidi nevezmou, ne? Nebo vezmou? Máš nějaký svatby, které jsou bez party? Jako těch pár malých jsem měl, ale to bylo třeba, že byly zakončené jako společnou večeří nebo táborákem, ale to fakt bylo jakoby hodně intimní, jo? Takže tam zase to bylo posazené jinak. Pak třeba dělali jakoby oslavu pro širší rodinu a takhle, to zase byla jako neskutečná party. Takže zase tam ten balanc byl, ale většinou u těch jako větších svadeb, prostě třeba od 50 lidí nahoru, tak tam to jako fakt má všechno. Ještě se mi nestalo, že by mě vzali prostě na svatbu, kde by to tak neprobíhalo, nebo jsem to tak nedělal. Ty jsi letos hodně cestoval a podařilo se ti spojit vlastně práci s tím, co máš rád, a to je ten paraglide. Jak se to stalo? Máš nějakou secret ingredients, jak to prostě dát dokupy? Já nevím, já si myslím, že když člověk něco chce, tak to jde. To je prostě úplně, úplně jednoduché. Jako, myslím si, když chceš dojít domů a jenom koukat na televizi a potom jít spát a říkat si, že nic není možné, tak to tak prostě bude. Že? Pokud jako, dojdeš domů, díváš se na 6 videí, jak prostě obarvit video a potom zkoušíš jako druhý den natáčet, stříhat to a barvit to, tak prostě se to naučíš. Že? Já jsem to měl stejně s tím paraglidem. Já jsem zjistil, že vlastně je to úplně nádherný sport, když jsem to koupil jako dárek, tandem. A říkal jsem, že to musím dělat. Že? Prostě jako vyzařuje všechno, co se mi líbí na životě, na pohybu. Je to takové, že vlastně se hýbeš, nemá žádné omezení, můžeš nahoru, dolů, dopředu, dozadu. Vlastně jediné, co ti určuje, co můžeš, nemůžeš, tak je počasí. A ještě je to úplně potichu. Ty vlastně, když na tom letíš, tak nemáš žádný motor, nemáš nic, takže je to, pro mě je to jako úplná svoboda. A ještě to, že si to zbalíš do batohu a můžeš jít kam chceš, to je to vlastně takový dobrý jako low life sport, bych řekl. Ty, když nechceš, tak vlastně utratíš jenom za nějaké second hand vybavení, za to, že máš licenci a pak už si jako úplně free a můžeš si dělat, co chceš. A nebojíš se? No, jako ne. Ale no tak asi mluvím s člověkem, který skákal o 14 ze skály na lyžích, takže si myslím, že budeš nějakou posunutou takovou. Ale já si právě myslím, že vlastně celý život jsem se hýbal a mám to nějak jinak posazené, ale jakoby samozřejmě jsou momenty, kdy děláš něco, co jsi ještě nedělala, je to jako nové. Možná i to je ta fascinace, víš, že se jako učím něco úplně nového a vlastně i ten pohyb je úplně jiný, protože my jako opice nejsme stavěné na to, aby jsme lítali. Takže prostě ten mozek je najednou jako úplně přeplněný informacemi, které normálně nedostává a je to zajímavé. Bereš si třeba něco z toho pocitu třeba i do té práce? Je to možný? Nebo je to jenom čistě jako čistička hlavy od toho manuálna za počítačem? Já to tak úplně nemám. Já se jako vlastně čistím každý den nějak pohybem nebo i při tom focení. Pro mě to funguje jako, že release, že
všechno jde pryč, ale musí v tom být nějak pohyb, to je pravda. Takže asi trošku jo, ale zároveň mě to vlastně znova naučilo jakoby tu svobodu, že se jako mám stát za tím, jak se rozhodnu a zkusit to a že když to pak vyjde, tak to stojí za to, takže teďka třeba vlastně jsme s Jitkou právě začali budovat brand, a kde chceme jakoby fotit točit spolu a bude to takové víc jako free a punkové a právě, že tam bude jako ta energie celou dobu. A že vy máte spolu. A trošku se odklonit od těch věcí, co děláme. Jitka má vlastně taky jako hrozně romantické videa a takové jakoby citlivé, jo? Že to není... Jako já bych to rozhodně neuměl nastříhat a v tom ji obdivuju, protože ona má hrozný převáh. Vlastně taky vychází z toho, že i studovala umění, měla v životě odevživa, takže to já nemám. Já zase mám jenom prostě ty pocity a tak to nějak zkusíme skloubit. To bude velká síla, si myslím, když vy to dáte dohromady a uděláte něco úplně jiného. A já myslím, že to tady chybí. Že třeba jako já sleduju Only the Richters z Berlína, takový pár. A ty mají taky party svatby. A jsem zvědavá a držím vám palec, jestli to vlastně ta česká jako klientela zkousne. A nebo jestli se úplně jako překlopíte a budete fotit víc v zahraničí. Ale to uvidíme, jako... Teďka v tomhle roce máme prostě cíl vybudovat portfolio a nějak jako se establishnout a tak se uvidí. Já myslím, že přemýšlet o tom, že budeme brát jenom Českou republiku, je jako málo. Že jo? Lepší, jestli dá prostě cíl někam do hvězd, tak když přistaneme na měsíci, tak to furt bude v pohodě. Že? No. Jako nechcem... My máme malý cíle teď. Malé cíle jsou nejhorší, protože jako, když toho dosáhneš, tak je no, super, kam dál. Že? Ale když máš nějaký cíl, ke kterému se nemůžeš dostat, tak tě furt udrží jako u toho něco dělat. Že? To je super, že to říkáš, protože já si myslím, že my jako Češi jsme občas taky trochu zaprděný, že myslím si, že to je tím, jako co tady bylo dlouhou dobu a třeba moje rodiče nebo moje mamka jako často se na mě kouká a říká, a jako teď to nebude fungovat. A já říkám, mami, to bude fungovat, to bude v pohodě prostě. A když to nebude fungovat, tak je to jako, tak je to dobrý. Takže tohle to je hrozně, hrozně jako super. Hele, no a ty mi řekni ještě, vy jste byli často na Kanárech letos, viď? Tam jste lítali s tím paraglidem. A ty jsi tam měl svatby? Na svatby. Nebo ne, svatby tam nebyly? Co tam bylo? Ne, tam jsem dělal portrétní focení jako práci. Já jsem si myslela, že jsi tam letěl na svatbu teď na podzem. Ne. Ne. No a jak? Kanáry ne, jakože ne. Z těch letních Izrael jsem byl jako na svatbě, ale ne Kanáry. A jaký byl Izrael? Bavil jsem se tam, že je Romana Elo Placek a říkali, tam fotí svatby, že to je docela fajn. Že hlavně tam jsou zvyky, jakože ta svatba má třeba 5-6 hodin. Aha. Začíná později, jo, protože tam má hrozné vedro přes den. A že to je takové, jako, že to je příjemnější prostě, než fotit 15-hodinovou svatbu. Ale nějak jsme to jako víc nestihli probrat. tak tam byly jiné věci. A to spíš to byla dovolená. To bylo takové, že když mi někdo napsal kvůli šutu, tak jsem udělal shoot, ale já jsem na Kanáry a hlavně proto, abych lítal. Měl jsem asi pracovat víc, ale... Hele, no tak jako, vy jste odlítali na ty poslední Kanáry ještě s dost velkým oparu z Banana Party z Vídně, na který jsme spolu byli. Takže jsi jako úplně nepracoval, že jsi potřeboval si oddechnout, si myslím, že je úplně v pořádku. Že není nutný jako na každý dovolený to zdrtit. A mě spíš zajímá, když jsi teď si řekl totiž, že ti ty lidi napíšou, jak víš, že tam seš? Myslíš si, že funguje jako Instagram tady na to, že se ti změní lokace? Já jsem v tomhle hrozný, protože myslím, že mám poslední post na Instagramu tak jako před 3 měsícema. Aha. Možná 4, možná 5. Ale
Občas díky stories, třeba lidi, které jakoby předtím jsem fotil nebo oslovoval. Protože když jsem dřív jel jakoby na Kanáry a byl jsem tam třeba sám, tak jsem hodně lidí oslovoval, jo? Že jsem viděl, že tam jsou, říkám, jo, pojďme udělat nějaký shoot, prostě jsem tady, nemám cenu, já nevím, 100 euro, nebo když to byl jako super pár, tak jsem řekl, hele, jako jste úplně boží, to by se mi hodilo, prostě pojďme, uděláme to zadarmo, já z toho budu mít portfolio, vy budete mít super fotky, jenom to musí být takhle, jak si řeknu já, někdy to vyjde a pak právě jako to stojí za to jakoby to hustlit, no, že si člověk udělá portfolio, které potřebuje, protože většinou, když začíná, tak to portfolio prostě jakoby z klientů těžko ho skládá. A já si myslím, že když se člověk někam posunuje, tak je potřeba to furt živit. Třeba teďka s Jitkou budeme muset udělat hodně portfolia, protože vlastně spoustu jakoby naší práce je právě taková romantičtější, klasičtější a chceme to víc jako prostě do punku, že to musíme vyselektovat a vyrobit. No, tohle to vlastně bylo gro tvý řeči u nás na Origins loni v únoru. A mně se hrozně líbilo to tvoje fotící video, že jsi tam vlastně ukázal, jak jako z jednoho místa se dá prostě udělat jako vlastně dvojí, řekněme, jakoby produkt, něco modernějšího, něco klasičtějšího. Takže tohle to je super a rozhodně je to ta cesta, protože přesně to portfolio se samo neudělá, no. A lidi nemůžou furt čekat, že jim přijdou ty klienti, no. Protože oni nepřijdou. A zase je taky nutný říct, že jenom to, že máte hezký fotky, vás úplně nespasí. To je pravda, no. Já si říkám, že možná bych se měl někde jako objevovat na Instagramu a být trochu aktivnější a pak zase, já nevím, no, já jsem happy a prostě hele, radši já si se myslím, půjdu že hýbat, lítat, nebo já nevím, co. Já si myslím, že Instagram není už jako pupek světa, víš, jakože když ti to funguje. Jako není, ale no. Není. Jakože jestli ti to funguje třeba z webu a jestli máš prostě plno, tak se nemusíš prostě jako trápit s Instagramem, že jo. A hlavně třeba já moji klienti třeba vůbec nejsou na Instagramu. Vůbec. Já mám prostě všechno z Google. Já mám tak půl na půl, bych řekl. A jakože možná na třetiny, jo. Třetina Instagram, třetina mail, a, nebo jako přes web přímo a třetina wedding planners. Myslím, že to je taková jako moje skladba. Když si nakousnu takový ty wedding plannery, má to pro mě nějaký přínos? Krom toho, že máš tu zakázku jako přímo, nebo jak si pracuješ s nima dobře, nebo máš radši svatý? Víš co, já si myslím, že to je jak s každým vztahem. Člověk si musí určit nějaké podmínky, které prostě mu vyhovují, pod kterýma je schopný to dělat. Prostě mně přijde normální, pokud jakoby někdo mě vyloženě doporučí a prodá, tak prostě dá třeba provize 10%. Když se někdo víc, tak mi to přijde jako moc, protože vlastně vydělávají i na tom, že jim klienti platí. Ale nemůžu říct, jak to všichni wedding planners mají. Třeba 10% mi přijde normální a potom, ale to není tak, že by mi napsali, tady máš svatbu a je to zabukované, pošli fakturu na zálohu nebo na rezervaci termínu. Je to tak, že mi napíšou, jestli mám volno, napíšu, že jo. Oni napíšou, svatba bude taková, taková, tady prostě kontakt třeba na klienty, budeme rádi, když se sejdete nebo si zavoláte a pak se teprve jako rozhodne, jestli budu něco fotit, jestli prostě pro ty klienty je vidět mě jako naživo něco, co si dokážu představit na jejich svatbě. A to vždycky zůstanou, ne, když tě vidějí. Ale já si myslím, že jo, že co jsem komunikoval jenom přes mail, skoro nikdy nevyšlo, a když jsme se sešli, tak většinou jo, nebo 99%. No. Já si totiž myslím, osobní že zkuska rovná se booking pro mě. Jo, pro mě taky, no. Spíš jako nedopadlo to třeba za celou tu dobu. To bych spočítala na prstech jedné ruky, ale to ve většině případů jsem z toho třeba vycouvala já. Že to bylo tak jako no match. Že jsem si řekla, že to nedám. Jo,
A ty jsi nakousl, že jsi měl tu svatbu v Izraeli. Jak jsi dostal na svatbu do Izraele? No, jsem do Prahy, lítají Izraelci, protože v Izraeli vlastně nemůžeš mít oficiálně jakoby svatební obřad, pokud nejsou oba dva Židé. To No, ono znamená, je oni to lítají na složitější. Kypr, Oni anebo jsou když jsou jakoby židé. součástí. Oni jsou židé, ale musíš mít čistý původ asi do pátého kolene. Což je No, jako prostě... to je prostě národ, který byl tak strašně dlouhou Je dobu to... jako utiskovaný. A dělají takovýhle... No, promiň. No, prostě to mají přehrocené hrozně, ale jako přesně tak, když jako někdo není čistý jakoby žid, tak prostě musí přiletět někam jinam, tam musí udělat oficiální obřad a tam prostě jakoby v Izraeli pak si může udělat třeba párty na pláži nebo něco podobného. Takže vlastně jakoby přes ty klienty, co přišli do Prahy a zabukovali mě na nějaké třeba kratší focení nebo nějaký jakoby elopement, tak přes doporučení potom do Izraele. Vlastně jakoby šéfová nevěsty, kterou jsem podělal v Praze, tak měla svatbu. Ona byla Rakušanka, tak měli první jakoby oficiální ve Vídni, jenom podpis na radnici a pak měli právě jakoby v Tel Avivu, prostě na pláži třídenní jako sešlost. Tak to byla party, ne? To byla party hard. To jako to byla, no. Musím říct, že oni teda to mají tak, že začínají víkend jakoby dřív. Já myslím, že snad ve čtvrtek a nebo v pátek. Já myslím, že Izraeli. jsme jako začínali ve čtvrtek, v Yes. pátek byla prostě jakoby ta svatba a v sobotu už jsem musel být v Praze na další svatbu. Jak jste to A udělali? nebo to bylo ve čtvrtek a v sobotu byla jakoby svatba v Praze. Takže vlastně jakoby mezi tím prostě jenom hrozně brzo ráno let, že nás jenom odvezli na letiště a hurá a zpátky. Tak jako bohužel jsem tam nemohl prostě zůstat celou tu dobu, ale jako zážitek to byl super. Jaký byl tvoje nejzajímavější destinace na svatbu? Jako nejšílenější zážitek? Nejšilnější Nebo jako zážitek. nejsilnější, nebo něco prostě, co tě jako vybaví se ti to? Asi Čína. Tam jsem letěl na Hainan. Oni tam měli jakoby na týden prostě pronajaté apartmány v nějakém velkém hotelovém resortu, takže tam jsem s nimi žil. A protože celá rodina vlastně neuměla anglicky, tak já jsem se učil čínsky, nějaké slovíčka, To co umíš. už jsem samozřejmě zapomněl, jako, Nic. ale oni z toho byli hrozně nadšení. A jakože ten večer před svatbou prostě, jako, musíš poznat, jo, tady všechno naše jídlo, tak nakoupili jako ze street foodu asi, nevím, 16 nějakých chodů. No, a byla večeře kolem kulatého stolu, jedli jsme to tam a jako bylo to hrozně dobré, ale pak jsem měl otravu jídlem a vlastně celý ten svatební den jsem jako problil. Ne, Fakt, no, prostě problil. A jediné, co jsem do sebe zvládal dostat, tak byla kokosová voda, takže oni mi nosili kokosáky, vždycky už takhle jsem to pil. Ale hrozně sympatické bylo, když pak za mnou ten ženík přišel a říkal: Ty jsi jediný dodavatel, který vypadá, že umře a vůbec si nestěžuje. Všichni ostatní jsou hrozní ufňukanci. jo, oni ty dodavatelé byli na té večeři taky a všichni měli to stejný. Ne, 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 Ne. ne, ne, tam jsem byl jenom já. Ty Jo, jo, dodavatelé jako ostatní, třeba tam nějaká ženská přiletěla z Japonska a dělala jim nějakou jo, jo. Jo, slavobránu a takhle jako aspoň takové něco. hrozně vyhrocené věci, ale... No To a je... tam byl druhý zážitek, byl jejich, bych řekl, videotým, kteří tam normálně došli. To byla jako docela fancy svatba a ti tam normálně došli prostě v kraťasech, v tričku, v žabkách. Byli tři. Jeden z nich měl ultra širokouhlý objektiv
A vždycky, když se něco dělo, tak aby jako tu emoci z toho dostal, tak dělal. Takže takhle se postupně jako vždycky, když prostě byla třeba jako ten čajový obřad a tak, tak rodiče jim gratulovali, požehnali jim a on takhle úplně jako nejel blízko, já jsem měl vždycky jak zlomek sekundy, než když se tam objevil. Pak druhý byl jako třeba s 35, tak ten se pohyboval tak jako se mnou. A další byl jenom se stativem, se 70-stovkou, tak jako stál někde vždycky a občas potočil, občas to zmáčil jako z dálky. To bylo hrozně vtipné. Já si myslím, že to byla nějaká jako volba na poslední chvíli, jak co mi vydal. Já myslím, že takhle fungují. Protože co si takhle všímám, třeba jako na indických svatbách, kde mají ten tým, tak fakt jsou takhle, že jeden širokáč, jeden nějaký střed a jeden dlouhý sklo a jsou prostě všude. Jsou prostě všude. A teďko třeba mají i tři fotografy, protože já nevím, jako jak velkou svatbu jsem měl. Já když jsem byla v Hongkongu, tak já jsem měla 300 lidí a to bylo jako malý. No já jsem měl maličkou, to bylo vyloženě, že všichni vlastně doletěli na tu Saniu, kamarádi a takhle, tak tam bylo třeba 100 lidí. Jo. V Izraeli bylo 300, to říkali, že je tak jako taková menší svatba, no, malinká. Je prostý, no. Ale ta Čína byla pak jako malá, jo. To bylo vlastně na úrovni české svatby. Právě jako v jiném prostředí. Chtěl bys tam lítat častěji? Víš co, asi ne. A já jsem vlastně říkal, že možná na těch Origins s covidem a se vším jakoby jsem si uvědomil, že to cestování stejně jako bere strašně moc času. Že pokud že bych možná radši jako pracoval jen tady v Praze nebo v Česku někde jako fakt do hodiny cesty a udělal třeba, nevím, 2-3 svatby v zahraničí za rok. Protože bych chtěl cestovat jako na vlastní pěst a nebýt omezený něčím. A to si myslím, že jako taky mám z toho lítání. Vlastně chci být svobodný v tom a určovat si, kam pojedu a kdy pojedu a takhle. A to úplně jako u těch svadeb nejde v zahraničí. Já si totiž myslím, že ono se všeho přejí, víš? Že mě strašně mrzelo vlastně, že v covidu mi popadaly všechny svatby zahraniční a to měla být velká sezona. 2021 jsem si zlomila nohu. To bylo nic. A letos jsem měla 4, ale intenzivně za sebou, že opravdu jakoby každý týden. A to už je potom takový jako jako já jsem vždycky ráda, když tam jsem, jo, ale přesně jak říkáš, jako on je to, a pak nic nestíháš hlavně, pak protože jako ty práce moc neuděláš na těch cestách, já jsem si letos řekla, že teda po dlouhý době, když už mám ty destination weddings, že si tam vždycky jako udělám aspoň den navíc, ať z té destinace jako něco mám, jo, takže všude jsem skejsla a pak jsem prostě nestíhala, no. Pak jsem zjistila v srpnu, že jsem těhotná a to padly jako první 3 měsíce prostě spánku a nebejt toho Imagine AI, tak upravu svatby ještě teď. To by byli klienti moc rádi. Tak přesně, no. To jo. Je to, mně se na tom líbilo, nebo respektive, mě třeba baví cestovat na svatbu, ale musí to být tak, že bych jel vlakem. Jo? Jo, protože ve vlaku si můžu chodit, můžu si sednout, prostě dát si, já nevím, kafe nebo prostě jakoby jídlo, pracovat u toho a je to hrozně pohodlné a vlastně je to fajn, je to taková pojízdná kancelář. Ale to letadlo, člověk, pokud neletí business, což takový, tak vlastně to jako do těch výdělků, že vlastně to jako skoro nikdy nejde, tak tam si hrozně namačkaná na tom, je to nepohodlné, bolí to s toho zakrkem. I když prostě jsem schopný jako pracovat, tak to není ono. Takže radši budu tady. Hele, a po Čechách jezdíš vlakem? Jezdil jsem, když jsem začínal. A to bylo takové, to vždycky vyzvednete mě. Tak, teď ne, bohužel. A proto taky jsem si řekl, že vlastně jako bych se chtěl soustředit tady na Prahu a jakoby hodně ty blízké destinace, protože mě to
bere hrozně moc času a vlastně nemůžu nic dělat, když řídím. No. Kdybych si potřeboval najímat jako buď šoféra nebo něco. A je fakt, že třeba na dvě svatby jsem to tak dělal. Jakože už jsem jel, fotil jsem celý den, pak mě jakoby a asistent nebo druhý fotograf prostě odvezl na druhou svatbu. Tam měl pohov, ale já jsem to fotil, že. A jeli jsme prostě ty svatby mezi sebou, měli třeba 5 hodin cestu. A ono to je to jako totiž... z jednoho konce na druhý No. a Já jsem měla nestojí letos... to. No, je to takový... Já takhle, já jsem strašně ráda, já jsem měla letos jednu svatbu na Lipně v takovém novém krásném hotelu. Ale prostě já nevím, co se stalo, ale prostě oni začali v červnu opravovat snad všechny cesty, které vedou jako na jih. A my tam jeli, nekecám, třeba 4,5 hodiny. A na Lipno, který je prostě 200 kilometrů, jako to není žádná dálka, že jo. A já jsem si říkala, ty brďo, v květnu jsem měla svatbu v Německu. A říkám, to jsme byli skoro prostě na místě v tom Německu, jo. Že to je prostě strašný, no. To je strašný, ale zase jako s českýma dráhama si teda na svatbu jet na Vajsla. Kdy je víš, že si dojedeš? Ale pořád lepší než francouzské dráhy. Jo, stávky. Segra vlastně bydlí v Paříži a před Vánocema těsně jako jeli za rodičema od partnera a říká, vlak má 5 hodin zpoždění, ale jsme v jednom z těch, co nezrušili. Že Frantici stávkovali, aby prostě jako nemuseli pracovat na Vánoce. Oni stávkují furt. Říká, tam jak je... Jakoby zvykem prostě stávkovat a říkat si takhle o všechny ty výhody a nové pracovní podmínky, tak na Vánoce tam většinou toho moc nefunguje. Takže zlaté české dráhy, omlouvám se, veřejně. Přesně tak, no. Ondro, a ještě mi pověz, tvoje práce jsou jenom svatby nebo děláš něco jiného? Ne, a nejsou jenom svatby, když svatby mám asi nejradši. A pak dělám ještě portréty různě na zakázku. A občas lidem, kterým jsem fotil svatby, tak fotím rodinku, ale... To nikde nemáš, viď? To nikde nedávám, no. To úplně jako nepropaguju. Protože jakoby většinou už to dělám pro lidi, které znám a kteří mě viděli třeba na té svatbě. A je to takové, že si jdem udělat na hodinku, dvě, jakoby procházku nebo nějaký výlet nebo něco prostě. A většinou už je jakoby větší děti, jo, že si hrajou, dokážou tam běhat. Je to takový jako dokument nějakého, vymyslíme vždycky nějaký přesně jakoby výlet nebo příběh nebo něco. A dělám to fakt jako dokument. Takže to mě baví. A teď ještě jsem... A ještě dělám portréty jako vyloženě buď třeba pro právníky, manažery. A říkal jsem si právě, jak jsem to ukazoval na Origins, že bych zkusil jakoby studio i na páry. Kdyby mě to zajímalo, jaké jsou tam možnosti. Ale samozřejmě jsem se k tomu ještě odpervenost. A to bude rok? Moc lítání, moc lítání. Moc lítání. Mně se líbí, jak vždycky máš ty plány a pak zhodnotíš, ale to jsem nestí. Máš třeba předsevzetí do roku 2023, že budeš víc produktivní? Nebo prostě to necháš? To by bylo krásné, ale vlastně já jsem takový jako šťastný a v pohodě, jak se dívám na všechny ty vystresované lidi kolem. A to je pravda. Tak si říkám, že předsevzetí úplně není moje silná stránka. No, tomu chápu, tomu rozumím. Moje taky ne. Mě to někdy jako nevydrželo díl. Ale co se týká jako osobního života, v práci jsem docela taková, jako, že se snažím si na začátku roku jako vypsat, co bych ten rok chtěla. No letos to vzdávám. Letos mám velký plány. Tak já to letos zkusím. Dobře, ale který si myslím, že spoří jako papír, protože vždycky, když někomu něco řeknu, jako co všechno budu dělat a už má děti, tak se na ně koukej s takovým jako pohledem. Malá prostě. Plvá, vůbec neví, co jí čeká. Nemáš hra na tou hlavu. Takže jsem na to zvědavá, jako rozhodně se na to těším, že to bude zase jiný, jo, protože já se zase těším
To, čeho si možná ty dosáhl toho lítání, protože já prostě neumím moc vypnout. Já furt pracuju a furt na něčem přemýšlím. A už jsem si, jo, mám vlastně jedno předsevzetí. Já bych si chtěla v roce 2023 najít nějaký koníček, který není spojený s focením, protože já všechno, co dělám, je prostě s foťákem. Takže jsem zvědavá, jestli něco najdu. Co bych ti doporučil? Lítat asi nezvládnu, hele. No právě, tak jako přemýšlím o něčem bezpečném. Když ti se napadne, hele, tak mi to napiš. Možná mě ještě napadá, když dáváte dohromady ten brand s Jitkou, s tvojí partnerkou, je Jitka ten tahoun? Co to bude táhnout? Nebo jste úplně stejný? A víš co, já si myslím, že jsme stejní. Já totiž, já mám takové to, že jako jsem furt v pohodě, hrozně jako dobrý kávička, vínečko, sluníčko, ale jakmile mě něco natchne, pak jsem přesně, Jitka tomu říká jako pan pana, aha, nebo profi penis, prostě to musí být takhle a je, sekec mazec, jak to tak není. Vždycky mi říká, mně se tak líbí, jak ty si rovnáš všechny ty fotky, když vlastně vůbec nemusím. Mám rovně ty linky. Má, ty jo, rovnáš to, takhle máš takovouhle OCD? No, mám trošku, no, to je na tohle. Je, víš se, já jsem jako hrozně, hrozně free, ale pak jak přijde na nějaké věci, tak tam prostě mám takové jako OCD. No. Takže počkej, takže rovnáš, jo, jako opravdu, máš tu mřížečku, jo, a jedeš. Ne, já to vidím. Ty to a vidíš. To je, já přijdu někam do místnosti a vidím, že jsou tam křivo obrazy a všechno, a to, jako já bych to nejradši narovnal. No jo, ten za lampičkou trošku. Ale já mám spíš to, já mám spíš jako šoupli trochu ten notebook, že to nemám, víš, jako, že to dělá trošku ten širokáč. Ale hele, máš pravdu, my jsme takovou koukali na nějaký seriál. Ale už nevím, co to bylo. Něco prostě... A tam to natáčeli jako na Dutch Angle. A já na to normálně nemohla koukat prostě. Protože to nedávalo žádný smysl. Ty si prostě měl jako záběr toho člověka portrét a zatím si měl prostě na šikmu všechno. A já jsem z toho byla... A Vašek říká, co ti je? Já říkám, já to nemůžu koukat. Jo, já jako z toho bych zvracel. No. To prostě... To nejde, to nefunguje. To je hrozně zajímavý, co? Jak máme fotografové občas těžký život tadyhle v tom, že vidíš věci, co ostatní lidi nevidí. No a tak pojďme říct ještě nějaký tvoje tady. Co tě ještě vytáčí? Mě úplně vytáčí, že ty linky, to je asi jako ta největší věc. Jinak moc ne. No, fakt to prostě pustím. Ale klasicky jako vždycky rodiče tě dokážou vytočit, že? Normálně, jak bys byla hodná na ty cizí lidi, tak prostě u rodičů. To je pravda. Hele, Ondřej, mě napadá taková tvoje zábavná historka, jak jsi přišel do techniku. Máš z toho nějaké ponaučení? A nebo jak to dopadlo vůbec? Nechceš o tom mluvit? Nechceš o tom mluvit? Ale jako mluvit o tom můžeme, ono to vlastně asi ani není tak zábavné. Prostě jsem fotil akci a nechal jsem si ukrást jako batoh se vším. A poučení je... Mít u sebe SD karty možná? No to je, to mě vlastně jediné, co mi zůstalo, pouze rozkartalo v kapse, takže... A ty jsi měl jsi jako část toho nafocenou a měl jsi to u sebe, jo? Takže to nebyla zase taková tragédie. A dopadlo to no, nějak? No, jako to ne, to prostě bylo jenom jako vybavení v prdeli. Ale já nevím, no, to byla vyloženě moje blbost a myslím si, že jsem se z toho docela ponaučil. Já jsem prostě, mě klient vezl část cesty a já jsem si potom mával tágo z ulice a nechal jsem se dovést jakoby k sobě domů. A tam mi řekl, že nebere karty, tak jsem prostě naivně vylezl z auta. A jak jsem šel k bankomatu, tak odjel. Se asi uvědomil, že dostane víc z toho batohu, co jsem nechal v autě. Hele,
Já vím, že jsi to řešil nějak s policajtama. Někdy jsi to nenašlo, viď? Ne, protože tam sice byly kamery, ale oni řekli, že jakoby ten večer, že tam nejde rozpoznat SPZ-ka. Jo, takhle. No. A vlastně jakoby na průjezdovkách někde řekli, že ho nedohledali. Jako vytahovali si z toho bankomatu záznam, tam to taky nešlo poznat. A on vlastně jakoby neměl označení tohoto. Říkám, to byla vyloženě jako moje blbost. Za to nemůžu nikoho vinit. A to ti ale přivedlo k Fujince. To není pravda. To není pravda, to byla Fujinka taky? Ne, já jsem měl dvě Sony tam, ale když jsem fotil na Canon, tak jsem vlastně k tomu fotil i na Fuji. To. A měl jsem právě X-T2 a tady potom jsem si zase koupil jakoby X-T2 jako druhý foťák, nebo jako vlastně první foťák. A pak jsem našel zase A9 jako na bazaru, tehdy ještě za dobrou cenu. Jsem fungoval Fuji Sony teďka. A je to fajn, protože to Fuji jsem si nastavil jenom jako na rozmazané fotky, dal jsem si tam zoom, kde neřeším clonu, ostření a přesně jsem s tím dělal jako tuhle sezónu takové jako momentky, kde jsem se nemusel bát, že bych musel přenastavovat foťák a něco, ale byl to vyložený foťák jenom na pohled. To mi hodně otevřelo obzory, že vlastně i jako ta technika udělá hrozně moc. Respektive jako ta ukradená technika. Ne. Technika, s kterou člověk fotí. Respektive jo. To, když nemusí jakoby nad tou technikou přemýšlet a má tu techniku jakoby na jeden job a nemusí nic přenastavovat a takhle, že tě to hrozně uvolní. Celkově jakoby ta mentální kapacita, když nemusí jakoby řešit, jestli je správně expozice nebo jestli na tenhle trik to musím přenastavit takhle, tak to bylo takové jako revelation, že vlastně se dá lehce dostat jako ze své nějaké ulity nebo z nějakého zabělého řádu, pokud si uděláš cesty ty překážky, jo? Že když si třeba vezmeš sebou analogový kompakt na svatbu, tak vlastně ho jako použiješ. Že? A tím, že to je kompakt, nemusíš tam nic nastavovat a tak, tak máš o to větší šanci, prostě, že chytneš jako moment. Prostě jenom vezmiš a vyfotíš, než jako složitě přemýšlej, ježiš, tady mám nějakou jašiku nebo něco, kterou jako musím zaostřit, teď je to opačně, že jo, prostě bude to trvat. Tam už pak jako to musí být jedině třeba při parkátní pocení, že jo. To je zajímavý, co ty kon říkáš a mě vlastně napadá, že bych měla začít využívat svůj PASM a volič na mé nové XH2, že tam si ty režimy můžeš vlastně přednastavit a mě to strašně rozčiluje, protože mi z toho odebrali ty moje jako Fuji filmy hezky, že jo, ISO a tak a hrozně jsem na to nadávala, ale vlastně tohle se to dělá, že jo, že se tam vlastně nastavíš ty svoje, jakoby můžeš mít tři režimy, plácnu třeba blesk, rozmazaný fotky a prostě standardní režim a jenom si jakoby překlikáváš, takže se nad sebou musím zamyslet trochu, no. To je podle mě jako nejlepší věc, když máš nějaké ty custom funkce a dobře si je nastavíš, tak ti to ušetří jakoby čas a právě tu mentální energii, protože já jsem, nevím, jestli jsem to někde četl nebo slyšel, že máme vlastně jenom určitou kapacitu na rozhodnutí za den, než se ten mozek zase jakoby vypne a hodí do nějakého jenom záchranného módu. A tohle jako rozhodně prostě ti eliminuje nějaké jako tady tyhle dohady a testy a všechno. Prostě ti to přenastaví samo, že jo. To je krásné na té moderní technice, že vlastně jakoby když víš, jak si ji nastavit a použít, tak ti hrozně usnadní život. A já musím říct, že mentální kapacita jako v mém stádiu jako fakt klesá. Já jsem si teď dala dvě focení za sebou, vlastně mezi svátkama a v pondělí. A normálně jsem cítila, že u toho druhého vždycky už jako jedu na takový automat, jo. Že je to strašně zajímavý. Jako doufám, že mi to, že to přejde brzo. Protože je to strašně jako zvláštní, že ty jdeš vlastně a říkáš si, jo, co
Nebo ne, jako nevím, co dělám, ono jako dělám to leta, takže jakoby víš, ale jakoby je to fakt jiný, jo? Že prostě to první focení seš jako, máš 100% fokus a to druhý už seš takový jako... Krásné. A naštěstí, víš to, naštěstí to byly všechno věci, které fotím jako furt repetitivně kolem toho Karlovýho mostu a víš, že ty lidi tam ten Karlov most prostě chtějí, takže ono tam stejně nemůžeš být jako nějakým způsobem prostě super kreativní, protože prostě musíš jim jako dodat tu Prahu. Ale říká jsem si, že si vůbec nedokážu představit, že bych třeba takhle šla fotit svatbu na celý den. To si myslím, že bych vůbec nedala. Že bych byla fakt úplně jako... Kdybych věděla, že to nedávám na 100%, tak s tou zlomenou nohou, když jsem šla jako krát na první svatbu po té zlomené noze ještě s ortézou a teď jakoby víš, že tam nedoběhneš, jo. A říkáš si, je, to by byla hezká fotka. Rozkrojuj dort. Je, jako naštěstí mám druhého fotografa, jo, ale jako je to fakt, je to strašně jako zajímavý, jak všechno má jako dopad na tu naši práci, no. Tohle to. Hele, ale no, povídej, promiň. Jako je to přesně tak, že jo, ti lidi, kromě toho, že by si měli kupovat fotky, jak by si měli kupovat tebe jako člověka, protože víš co, každý reaguje na něco jiného, každého zajímá něco jiného. A je to takové, já třeba jako chodím po ulici a fotím si šit, jo, mám rád prostě nějaké mě linky, strašně barvičky. Strašně baví ten tvůj nový Instagram. To není nový, to není jsem nový. Začal, promiň. Ne. Jako, ono tam toho moc není, já jsem ho nikdy nedával ven, ale tak to je vlastně takové jako moje vizuální cvičení a vypnutí, že prostě si jen tak jako jdu po ulici a řeknu, shit, vyfotím si to a jdu dál. A fotíš to na mobil nebo na foťák? Na telefon. Na telefon, jo? Udělej si reklamu, jak se jmenuje ten Instagram, ať se na to lidi podívej. See, shit. Sí, shit, víte, to je jakoby ano. Vidět moře, shit. No, vidět moře, hovno. Jsem říkal, jsi prostě. To je super. Děláš si své osobní projekty, nebo tohle to je tvůj osobní projekt? Ale tohle je můj osobní projekt, moje osobní projekty pak většinou jsou jako mimo fotku, asi je to právě třeba paraglide. Nebo jsem se učil jiu-jitsu chvilku. Jako pro mě většinou jako tady ty věci jsou spojené s pohybem, že to je takový můj největší relax a všechno. A potom, když to je něco třeba v horách nebo takhle, tak si u toho fotím, ale není to jakoby priorita. Vlastně jediné, co si udržuju, tak je ten shit. A to je takové jako každodenní. A možná jako, že to dělá dobře mému OCD, když si narovnám ty linky, víš. No. To je dobře, no. Já si myslím, že je hrozně důležitý, aby lidi fotili i třeba na mobil, přesně takovýhle jako shit. Protože no, ale víš co, já jsem tohle vlastně si vynalezl, když jsem byl na výšce. Mm-hmm. Si říká, že se potřebuji nějak zlepšit. Tak jsem přesně chodil a fotil jsem si nějaké vzory, struktury, jo, nějaké zajímavé vizuální věci a najednou jsem zjistil, že ten mozek jakoby přestane tyhle věci vyfiltrovat, protože normálně, když máš nějaký vzorec, tak jakoby to mozek nevnímá moc. Spíš ho zajímají věci, které jsou mimo vzorec. Víš, že třeba tady je tráva a najednou z ní trčí hlava tygra. Tak tě zajímá ta hlava tygra, a ne to, že prostě je to, jako, že ta tráva je v nějakém vzoru. A přitom ten vzor jako může být sám o sobě krásný, když ho vidíš na nějaké fotce nebo obraze, tak to najednou dává smysl. Ale normálně má prostě člověk jako tu schopnost, že to blokuje a nezajímá ho to. Tak já to mám takové jako kontra. A zjistil jsem, že pak, když jsem to dělal, tak jsem se jakoby hrozně zlepšil. Na té univerzitě to bylo jako úplně, úplně nejvíc poznatelné, že jsem to dělal prostě třeba půl roku a pak jsem zjistil, že i při focení jako třeba nějakých párů nebo takhle, takže vidím úplně prostě jiné věci a mám tendenci je strkat na jiné místa. Prostě mi to pomohlo a tak jako to dělám spíš nevědomky, no. Že pak když jdu po ulici,
a něco vidím, tak buď jenom zahlásím shit a nemusím to jej vyfotit. Hele, a máš to někde třeba nějakou ucelenou galerii na webu? Nemáš? Nemám, ale jako říkal jsem si, že možná tam budu postovat, tak ono se to postupně zaplní. Mě by to zajímalo. Dobře, tak až přijdeš na to kafe, tak mi to ukážeš. S malým prckem, tak můžem projít. Tak jo. Hele, Ondro, já ti přeju, ať ti je 2023 plný hlavně zdraví, protože to je fakt furt to nejdůležitější. Plný dovolený s paraglidem, ať si můžeš žít svůj tady svobodný moment. A ať se vám to sitkou podaří a ať dáte dokupy ten brand, tak to já vás budu šmírovat. To je jasný. Yes, první stalker. První stalker, přesně. To bude super. A tobě taky. Děkuji. A s tím zdravím máš pravdu. Já myslím, že to je věc, kterou prostě potřebujeme všichni. A bez ní nemáš dobrou náladu a nic. Takže hodně štěstí. Ať tě malý nebo malá moc netrápí. No, kluk to bude. Tak já jsem chtěla hrozně kluka. A teď koukám, že s váma to taky není úplně jednoduchý. Je fakt, že jsme takový, bych řekl, méně udržbový. No to jsem si jako myslela právě, jo? Že ten chlapeček má to autíčko a když si hraje s tím autíčkem, tak je jako v pohodě a že máme strašně moc malých holčiček doma od sestřenek a oni jsou všechny taky panovační a furt to jako, no ženský prostě organizujou a řvou furt a hysterický scény a teď jsem viděla už i hysterický chlapečky. Já myslím, že to je často o rodičích, prostě když budeš jako v pohodě s tím dítětem a nebudeš úplně jako se snažit, já tě zabiju, když budeš breče, takže že bude taky v pohodě. Víš co, ona mají s tou mámou hrozně silné pouto, prostě ty děti, když jsou malé, tak vlastně všechno se bude přenášet z tebe na dítě a opačně, že jo. Když takže budeš v pohodě, musím být v pohodě. Tak to bude. Přesně tak. Ondro, hele, já to přestanu nahrávat a ještě si něco můžem říct off record. Okay. Tak ahoj. Čau. Origins Workshop bude. Chystáme pro vás třetí ročník, který proběhne 3.3.2023. Tento ročník bude zase o trochu jiný než dva předcházející ročníky, ale nebojte, o kvalitu vzdělání s námi nepřijdete. Veškeré podrobnosti budeme zveřejňovat na našem Instagramu, který je Origins_workshop. Tam se také dozvíte to, jaký bude line-up, jak to vše bude probíhat, proč trošku zase měníme koncepci. A k tomu všemu se můžete předregistrovat do našeho předregistračního listu. Co tím získáte? Zejména slevu na vstup, která vám přijde unikátně do vaší e-mailové schránky 1.1. roku 2020. My už se s Pavlem moc těšíme na to, co vám zase předáme a po úspěších minulého ročníku vám můžeme slíbit to, že kvalita bude zachována, i když to bude zase trochu jinak. A můžu vám taky slíbit to, že letos budou ročníky Origins 2. Jeden online, teďko na jaře a jeden naživo na podzim. Buďte s námi, sledujte nás a budeme se na vás těšit. Zatím se mějte krásně.